Strana 5, prázdný trojúhelník, cvičení 3. Přečteme si zadání. Napiš čísla 1, 2, 3, 4, 5. Jdeme dělat cvičení. Aha, budu doplňovat řady. Takže než se do toho pustím, tak si připomenu, že řadu mohu říkat od nejmenšího do největšího vzestupně a také od největšího po nejmenší sestupně. Takže jak je to do kopce od nejmenšího? 1, 2, 3, 4, 5 a sestupně od největšího 5, 4, 3, 2, 1. Podíváme se na první úlohu. 4, 5. To je tady to místo. 4, 5. Takže číslo, které bude 4, 5 se předcházet, je číslo 3. 2, něco, 4, 5. 2, něco, 4, 5. Ano. Takže mezi dvojkou a čtyřkou nám opět chybí číslo 3. 5, 4, aha, tak to jdeme od toho většímu k menšímu, tak to je tady. Co bude za tou čtyřkou? Zase trojka, 5, 4, 3. Do druhé části už se pustíte sami. Dávejte pozor, jestli jde ta číselná řada nahoru anebo dolů.